jak víte, tak Frank tady u nás byl v lednu 90, jestli se nemýlím. A jsem moc rád, že se mohl zastavit taky dneska, když máme tak důležitý den. Možná, že si to ani ještě neuvědomujeme. Možná, že ho pořádně oslavíme až za 10 let. Jsme totiž, prosím pěkně, naprosto svobodní. Jak dlouho nám to vydrží, uvidíme. I have only a few words to say. Řeknu vám jenom pár slov. Before I go through the grueling process of tuning my guitar. A potom se pustím do toho namáhavého procesu, který vždycky podstupuji, když ladím svou kytaru. But I am very happy to be here tonight. Ale jsem hrozně rád, že tady dneska jsem. This is the first time that I've had a reason to play my guitar in 3 years. To je poprvé, co jsem měl za 3 roky skutečný důvod vzít kytaru do ruky a hrát na ní. I'm sure you already know it, but this is just the beginning of your new future in this country. Vy to určitě už tutově víte, ale tohle je skutečný začátek nové éry vaší země. And I hope that your new future will be very perfect, very perfect. Doufám, že vaše budoucnost bude perfektní. And as you confront the new changes that will take place, please try and keep your country unique. Don't change into something else. Keep it unique. Až se budete prát se všemi těmi problémy, které vás čekají, prosím vás o jednu věc. Dbejte na to, aby vaše země byla jedinečná. Tak jedinečná, jak dneska je. And now I will try and tune my guitar. No a teď se pokusím naladit tu kytaru. What we are going to do is a reggae improvisation in the key of A. Zahrajeme vám improvizaci v rytmu reggae ve stupnici A dur. And if there are any Soviet troops in the audience, you may dance home to this. A pokud jsou tady nějaký sovětský vojáci, můžou si klidně zatancovat.